Takže ahoj, já vás vítám u dalšího, nebo teda prvního videa na tomhle kanále. A tohle video bude teda skladování nebo ukázka mých láků na nehty. Ještě se vám chci omluvit, kdybyste slyšeli nějaký zvuky, tak je to topení nebo voda. A jsem v koupelně, takže se vidíte, že tady za mnou ručník, nějaký věci, které nebudu říkat. A tamhle je takový světlo, takže se nedívte. A jdeme na to. Takže skladuju to v takovýhle krabici. Je od Nike, je od Armaxu, který mám Free Colors. No a jdeme rovnou na to. Takže jako první, tady mám teda už odlakovač, který dopotřebávám už tam jenom takhle a je od Dermacolu. Pak tady mám dvě make-up houbičky ale z H&M. No a jdeme na laky. Takže jako první tady mám Maybelline, já se omlouvám, mi to spadlo. Maybelline Colorama, takovejhle hezký, jakoby kovovej lak. Je to číslo 292. Dál tady mám takovejhle modrozelený od značky Oceán, nebo nevím, jak se to čte, ale asi Oceán. Je to číslo 511. Pak tady mám teda takovejhle lak od Essence Regal Nail Polish. Je to teda takovejhle mint green. Je to číslo 40 Play with my mint. Nevím, jestli to zaostří, asi úplně ne. Pak tady mám takovýhle dva neonový laky. Jeden je takovejhle oranžový od značky, tak zase Oceán. A je to číslo V11. A druhý zmiňovaný neonový je tady ten růžový. Taky od značky Oceán. A číslo bohužel nevím, protože se to tady nějak seškrábalo. Pak nevím od jaký značky, ani jaký číslo vím vlastně. Je takovejhle jakoby lososovej. A je to číslo 125. Pak tady mám takovejhle zlatý lak, který od značky Hermtine. A je to číslo 45. Pak tady mám průhledný lak, který je od značky Lemax. A číslo bohužel tady není. A pak tady mám takovou tmavě levandulovou barvu. A je zase od značky Oceán. A je to číslo 421. Pak tady mám dva takový mini laky, který nemají číslo, takže se omlouvám. Je tady takovýhle první malinký lak, který je od značky Moje. A je takovýhle červeno-oranžový s pískovým efektem. A je hrozně takový roztomilý, jak je to malinký. A pak tady mám taky takový druhý malinký. To je od značky Regna. Nevím, jestli to vidíte. A je to takový červený s takovýma žlutýma jakoby třpitkama. Pak tady mám takovejhle oranžový lak od Miss Sporty. Je to číslo 090. Nevím, jestli to uvidíte. Tady to je. Mě to moc nezaostřuje, takže se omlouvám. Pak tady mám Gel Enamel od Gabriely Salvete. Takovejhle taky růžovo-oranžový. Je skoro podobný jako tenhle. Možná, ne, nejsou stejný. Tady ten je takový trošku tmavší. A je to číslo 07. Pak tady mám tady 6 těch laků, ale nemám je všechny pohromadě, takže budu brát jakoby nějak to. A je to od značky Style Me Up. A tady ten modrý tady mám. Pak tady mám ještě takovejhle druhý růžový lak od značky Oceán. Je to číslo 111.
Omlouvám se za tohle. Mám to takový trošku špinavý, jsem to trošku z toho vyteklo, takže nevadí. Dál tady mám zase od Gabriely Salvete Stars. Takovejhle modrej. Ten je s pískovým efektem, když to zaschne. A dělá úplně nádherný odlesky. Ono to asi není úplně vidět, ale tak to nevadí. A je to číslo 14. Nevím, jestli to uvidíte. Tady to je napsaný, nevím, jestli to uvidíte. Dál tady mám zase ten dětský lak a je průhledný. Od Style Me Up. Jo, a tyhle ty nemají čísla, takže... Tak. Pak tady mám nějaký lak. Tady ani nevím, kde jsem jako vzala. A je to takováhle docela hezká modrá. Nevím ani jaká je to značka, ani číslo. A prostě je to jako hezký modrý lak, jo. Voní tak jako po vanilce, opravdu vůbec není cítit jako by tím acetonem. Tak jdeme dál. Pak tady mám další od Gabriely Salvete. Je to teda Enamel, jakoby Enamel prostě. A číslo 130 a jsou to jenom takhle třpytky. Už ho tam mám docela málo, takže... A je to teda číslo 130. Pak tady mám takovejhle fialový lak od značky Miss Sporty a je to číslo 190. Tady nevím, jestli to vidíte. Pak tady mám další lak od Miss Sporty. Nevím, z jaký je to kolekce, nevím, jaký to je číslo, protože tady to se mi slouplo. A je to takováhle hezká, prostě perleťová barva. A pak tady mám 4 takový ty dětský laky. Zase od toho Style Me Up. Mám tady teda od Style Me Up tady ten žlutý. Pak tady mám od Style Me Up takovejhle oranžový. Pak tady mám od Style Me Up takovejhle bílej. A poslední tady mám od Style Me Up takovejhle zelený. Tak, pak tady mám takový 2 v jednom. Vypadá to takhle. Je to od značky Essence Happy Holidays Color Free Nail Polish. Není tady číslo u toho. A tady to jsou jenom třpytky, takový červený. A tady to je červený lak a je to úplně geniální třeba na zimu, na Vánoce nebo tak. Pak tady mám od značky Essence zase takovej taky z té kolekce Gel Nail Polish. Já se taky omlouvám, tady mám to takový špinavý, takže to prostě mě všímejte. Je to prostě takovej průhledný lak a jsou v něm takový zlatý třpytky, já nevím, jestli to uvidíte úplně, omlouvám se za svoje nechty. A je to číslo 03 Give Me Nude Baby. Pak tady mám teda Peel Off. Mi to tady zaschlo, tak to musím trošku proklepat. A je to teda od Miss Sporty a dává se to takhle okolo nechtu, abyste si třeba nezašpinili kůžičky a tak. Myslím si, že to určitě uvidíte ještě v nějakém videu, takže... Pak tady mám od Essence Color a Care takovejhle lak. Je to takový nude lak, takový hezký růžový. Je to teda 02. I Care for You. A je to úplně nádherný lak. A je to, myslím, že nějaká limitovaná edice, nebo nevím, prostě. Pak tady mám takovejhle žlutý lak, ještě poslední od Oceán. A číslo je 5N. Pak tady, jo, ještě vlastně jeden od Oceán, tady, co je tady ten perleťovej, taky Oceán teda. Je to číslo, nevím jaký, protože je to sloupaný, ale ten lak je strašně moc hezký. Tak, pak tady mám takovejhle, to jsou to jenom třpytky a je to od Essence Nail Art a je to číslo 10 Glorious Aquarius, nebo nevím, jak se to čte. Ale je to tady nahoře takhle, ten první řádek, takže nevím.
Pak tady mám jeden krásný takový matný růžový lak, což je jediný matný lak, co mám. A je to tady ten růžový a je to značka Flormar. Číslo M17. Pak tady mám takovejhle černý lak od Rimmel. A je to číslo 800. Pak tady mám další žlutý lak, který je úplně boží. A je od Astoru a je to číslo 239. Nevím, jestli to vidíte, mě to totiž nezaostřuje, takže se omlouvám. Pak tady mám další lak od Essence. Je to z kolekce Color Go a je to takovýhle krásný červený. Už tady mám takový sloupaný. A je to číslo 187 Juicy Love. Asi to neuvidíte. A pak tady mám poslední dva láky. A mezi těma posledníma je tady ten od značky Jeslav a je ze Španělska. A je to číslo 8. A když ho nasvítíte, tak v noci svítí. A poslední lák je tady takový neznačkový. A je to takhle krásně světle růžový lák. Číslo tady není, takže tak. Tak tohle to teda je celá moje kolekce laků. Ještě tady mezi tím mám lesknarty, nevím, proč ho tady mám, ale tak to nevadí. Dám vám takový lehčí záběr, snad to uvidíte. Takhle to vypadá. Do popisku videa vám dám jakoby počet těch laků, který mám. Prostě kolik jich mám. A tohle je teda konec dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Za ten budu taky moc ráda. No a mějte se krásně. A zatím ahoj. Jo, a ještě jsem vám chtěla ukázat, jak ta krabice vypadá ze zhora. Vám to ukážu, snad to vidíte. Omlouvám se, tady mám fén, takže a tady článku. Jo, toto jsem si udělala takovým tím mint green lakem, tady tím. A nevím proč, ale prostě jsem to takhle udělala.